lidice je něco zlého. Jak se jmenuje ten pán? Tyle. To jsi dneska zotraceně měká, jak švestka. Jsi nechutný. Dešť až na kůži, slunce až na kůži, temnota a světlo, ženské a psy. Co pak už si tak schátral? Co mi můžeš mát, drahá? Domů. Divoška, jo? Tak pojď, dej mi to spolu. Řekni něco. Polepším se. Začnu znova. Zkusím to teďka s lidskou duší. Bratr, se mi přijde až zítra večer! A to už tu dníci musí být! Jak se na ně voní se nože? Je to tak vždycky večer? Váš svět je velmi omezený. Byl to tedy o majetek, ale my to zaplatíme. Penězi, tvrdou mincí, potom můžou nachlusat tedy o sirotci. A to je dobrý návrh! Co pak můžu? No, ona nemůže, víš? Ona nemůže! Necháte! Zbýt mě, bále, když chceš! Nebudu říkat, to bys šel pomalej. Nemyslela jsem to, tak dovolně, abych šla s tebou, dokud mám nohy. Pak si lehni někam do křoví a nemusíš se na mě ani podívat, jen mě neodháněj. Tak! Teď tě držím na prsu, cítíš můj pach. A karte. Teď tě držím a to je víc než blízkost ženy, hm? Sepři mi ty sliny! Kde? Na čele.